dobře, já jsem to sice udělala a možná, že to opravdu byla chyba, ale to není důvod ho zraňovat. Ale on se nikdy nedozví pravdu. Bude sedět doma. Nebo co to jeho kategorie dělá? Víš, Karen, tohle mě na celé té věci děsí nejvíc. Freddy už pro tebe není člověk, ale číslo. Tobě snad nedochází, že lidi mají city, i když jejich auta a vlasy nejsou dost dobré na 95. To znamená, že mě donutí žít s Freddy? Ne, já tě přece k ničemu nemůžu donutit. Jsi dost stará, aby ses rozhodla. Já jenom doufám, že uvážíš, co jsem ti řekla a že ještě máš svědomí. Dobře. Hurá! Tak co, Cody, jsi připraven na převedení naprosto dokonalého poplašného systému? Jo, jasně. Tak začneme, Elvy. Krok číslo 1. Aktivujeme čidlo. A když se zloděj přiblíží k autu, stane se to. Odstupte od vozidla. Zdá se, že na Luci vleze rýma. Pokud první místo zloděje neutratí, přijde to. Ozbrojený auto. To je teda. Ale kdyby se ten zloděj přece jenom nějak dostal do auta, je tady další ochranný prvek. Hele, když zloděj otevřete a sáhne po rádiu, zůstane zamčený v autě a nedostane se ven, dokud nestiskneš tenhle knoflík. Který ale zrovna teďka nefunguje. Zřejmě se bouchal celý systém. Sakra! Ale ten airbag byl strašně lacinej. To jsem rád, že funguje. Já bych řekl, že dneska stala ta pravá chvíle zavolat do prodejny. Tak pojď. Otevři honem! Zrovna přijel zmrzlinář! Hurá! Cody! Cody! Dostani ven! Dneska ti to moc sluší, Karen. No já nevím, ale musím se myhnout. Musím si jít popravit, aby vyhrál soutěž a neměl perfektní čas. Ahoj, Karen. Kde máš? Kde je Freddy? Já tu nejsem stará. Jsem tady s Jenny. To asi mámu pěkně našla. Já jsem si vyhlížela z domu zadu. Máma nic netuší. Co pak ty neděláš nic mámě za zády? Ken, poslyš, já už jsem dost stará, aby se nedělala sama. Máma je... A navíc, mě nezajímá profil. Chtěla jsem nic zřejmě, takže ať si máma radši dá bacha. Přesně. Už zase. Máš mě varovat. Co tady děláš? Zavolali mě na poslední chvíli jako dozor. Frank měl jít taky, ale hasiči ho ještě vyprošťují z Codyho auta. Podívej, mami, podle tebe bych měla být s Freddy. Ale já už jsem opravdu dost velká, než abyste pořád musela každý věci rady. Ken? Freddy dorazil. Mami, co mám dělat? Já ti přece nebudu pořád v každý věci radit. Dobře se tady bav. Je mi to fajn, ale můj partner čeká. Já mám jenom jednoho. Karen, vidím, že už je ti líp. Mě nemusíte. Co tady děláš? Volal jsem máma, aby se tady. Já ti to vysvětlím. Není třeba. Já chápu. Já jsem to sice jako systém a je mi jasný, že by ses nezahazoval
žaludek ti to říct, ale to se mýliš. Žaludek mi slouží. Sypně laskavě omluv. Musím si tamhle odskočit vysmát se. Hele, dávej bacha. Teďka jsem si česal. Ahoj. Ahoj. Co se stalo? Zrovna jsem někomu ublížila. Jako předsedkyně poroty mám tu čest vám oznámit vítěze naší soutěže o nejlepší dvojici. Hlasování bylo těsné, ale vítězem se stali Jeffrey Russell a Karen Fosterová. Blahopřeju vám oběma, asi máte radost. To ano. Zkuste nám přesně popsat, jak vám děkuji. Já vím, že bych asi měla být pyšná, že